Čauky mělky na zdraví lidi, zdraví vás i na deb a vítám vás u reklam v předvánočním čase. No už jsem myslela, že to do konce toho roku nedokopu, protože i když tu ten rok utek fakt, že hrozně rychle, rychleji než ti předtím, všichni víme proč. Tak konečně tady mám to poslední video, dala jsem to, no ještě musím napést nějakých pár krámů, pak to šlo na Instač, ale to je už jenom takový malý dodatek. To jde hlavně o tuto video, to dokopat do konce a nějak se toho dobře ujmout. Jo, pak ještě dám na Instač nějaký info, jak vlastně bude probíhat ten příští rok, ale tady nejde o info a je o ty reklamy hezky. Před vánočním čase. Já vím, už jsem tady video s reklamama měla, můžete si kouknout, to máte v popisku. Kdo jste je viděli, a i když jste to viděli, tak se určitě pobavíte znova taky. Která jsem se na to před chvíli koukala a div se málem nepukla smíchy. Takže to nebude jenom nějaký kecáně, pobavíte se. Ale nejhorší odvětví, ke kterým jsem se dostala až teď, a taky se na ty Vánoce hodí, že prostě když se blíží Vánoce, tak se vyrojí zase spousta šílených reklam. A to ty reklamy už nejsou jenom, že nás štvou. Ale dokonce úplně nás přímo, jak si to říct, někdy přímo zhnusujou. A to už je kurňa větší lev zhnusování. Tak bod číslo 1. Jak příšerně v poslední době vypadají vůbec panenky? Hyeny, hrůza, já z toho zase div, ale neumírám, protože skřeti budou zpívat a já se z toho pominu. A to už se takový reklamy vyrojou 16. listopadu. No, to asi bylo 16. listopadu. No, měla jsem si to zaškrtnout. Sakra, já přemýšlím teď, jak se to jmenuje do krdele. Ano, slovo, který používám tu terminu moc často, takže bych si mohla dát i předsevzetí hnedle. Takže první odvětví jsou takový ty hyeny, panenky, co vypadají naprosto příšerně. Říkám, já si myslím, že o tom nějak nemusím mluvit. Přece máme televizi, ne? Copak žijeme v nějaké době, kdy televizi má jenom jedna domácnost ze 100 nebo co? Tak přece víme, o co jde, ne? Pak jsou tady takový, co jsou v pohodičce, společenské hry. Tak tu ty reklamy jsou v pohodě. Teď si říkám, jestli píš, nejde o něco jiného teď, ale... Jo, Jenga, to prostě jak vyndáváte ty, jak postavíte tu věž a vyndáte si ty dřívka, to je v pohodě, jste všechno, Twister, taky v pohodě. Když to má nějakou pointu dobrou, tak je to zase v pohodě, jo, zase pointa, jakmile to nemá pointu, je to háj. Ale víte, co mě nejvíc fascinuje? Jo, řeknu to, co řekl Milos, cituji. Prý nevěřil bez svojí kluků má doma panenku a některý umějí čůrat nebo kadit. To zároveň taky. To mě fascinuje. Ale ne, jak je tam ještě úplně ta hloupá písnička, neumětní je to šíleně. A co už se dostáváme do dalšího odvětví, jak to vůbec je? Že, jak to říct, já to říkám takhle, řeknu to hezky od srdíčka, nebudu si tady na nic hrát, na nějakou přetvářku, prostě jak to normálně jsem zvyklá říkat, já si tady nebudu na nic prostě hrát, řeknu to tak, jak to říkám. Prostě velký kobily, který mi nějakých 15 let do prkínka, si tam hrajou s nějakýma kravinkama, který jsou přitom pro daleko menší děti. A pak začnou takový u nás, takový ty teorie, protože no, tak to asi dělají ty větší, jakože si s tím, že by to ty malí neuměli zahrát. A já pak zase, tak proč teda je to teda potom pro malé děti, když říkáš, že by si s tím, že by to neuměli v té reklamě zahrát, tak to teda asi potom vypadá, jako že to není pro malé děti. To prostě nesourodí. Konská hračka a oni jsou to velký kobily. A můžu přesně mluvit jako nějaký kovboj tady pořád o koních. Chápeme se, jak to myslím. Hračka je pro nižší věk, než ve kterém věku jsou ty holky, co jsou v té reklamě. Nebo... Taky mě fascinuje ta civilita. Prý nové rostomilé panenky Baby Alive. Rosomilé? To je? Co to zase nějaký čínský, japonský, korejský hyeny? Tam z nějaký ty Asie? Nebo co to je? Říkám, tohle ty bizáry jsou naprosto nejhorší. Co pak o to, když zase výchova, dobře, no,
dítě, miminu, panenka. Co to je? To neříkám nějaký nesmyslný sled slov, co nedává smysl. Říkám, ta koňská písnička do toho. A ještě celý to, jak je to někdy prostě pojatý. Mě spíš jenom fascinuje, že si s panenkama hraje klub, to mi přijde taky takový tento. Ježi, teď si jenom jsem si vzpomněla na něco. Já jsem si cizí jako s panenkama moc nehrála. Jak jsem si vzpomněla na ten šok? Jenom tak. Ona je ta panenka plešatá. No jo, Japonci. Já říkám, někdy prostě reklamy, yes, prostě, díl, kravina, trapný. Pro menší děti než kady jsou s tím hrajou kobily a pak jo, to bych teda chtěla vidět, jak si s tím ty kobily hrajou. Já, cože? Ona myslí koně. Ne koně, ale bože, jsem víteč, myslím kobily. Holky na 13 jsou kobily. Tady vidím, že říkám zase, že nějak zase blábolím. Už něco dřív, než se to zvrhne. No prostě chápete. Není to přímá věková úměrnost. Člověka, který hraš se. A Ježišmarja, už si myslím, že nakonec tuto roku toho bizáru bylo až, že by to myslím stačilo. Udneme to, než se to tady začne zvrtávat. Vůví do velkých rozměrů a pak už mi to bude připadat až tak trapný, že už ani nebudu moc mluvit. Zase divím, že to ze mě vypadlo, ale říkám, já se toho nebojím, ať už je to evidentně, co chce, teď už to bylo vidět. Takže teď mi zase nezbývá jenom dodat tu poslední věc. Veselý Vánoce, šťastný nový rok, nějak si to užijte v tom kruhu rodiny, já vím, že to teďko je napitel celý tento, ale kdo za to může? No kdo? Dobrý. Tak jsem chtěla něco říct, pak jsem to radši neřekla, ještě, že si toho naštěstí všímám dřív, než to řeknu. Někdy něco řeknu a pak už je pozdě. A uvidíme se příště takovýho 4. ledna, takže říkám ještě jednou veselý Vánoce, nějak co to půjde, ten nový rok taky co to nějak půjde, takže nazdar a uvidíme se zase příště 4. ledna v roce 2021, nazdar!